Zabavuju váš dopravní prostředek. Vrať mi to, jsi praštěnej. Marto! Stoj, zloději! Stoj! Marto, tady to máš. Ahoj za to. Děkuju. A měj se hezky. Co to tady děláš? Jste zatčen pro překročení paragrafu 27. Ale Niku, nevypadáš dobře. Chyť jsem kapesního zloděje. Manželka si zapomněla peněženku, musel jsem to stihnout, než ujede autobus. Tak vy nejste zloděj? Ne! A zavolám policii. Já jsem policista. Takže co s tím hodláte udělat? Tím? Nejradši bych ho zabil. Proč myslíš?